Ahoj, ve fré ráno a mě už z toho docela slušně jebe. Tak, natáčím zase opět jenom takovou kraťoučkou ukázku. Už se blížím konečně k Augeru. Těším se na to, protože kopat krumpáčem, to je fakt utrpení. Pokud se budete pouštět do nějakých hlubokých kopání, jak vidíte, momentálně dělám půdorys, základní hliněnou plošinu. Tohle to kopu už asi třetí den a je tady krásně vidět, jak jsou ty vrstvy podlaží. Na vrchu, jak je krásně hlína a potom je vrstva kamene. V kameni máte i vrstvy černého uhlí a lídu. Momentálně, nebo rozhodl jsem se, že se na kámen vykašlu a počkám si na auger, až bude hotovej. A dělám zatím hlínu. Tady už mám náznak dalšího průchodu. Není tam jen tak pro srandu králíkům, jo? Ten tam je, až sem přijdou zombíci, tak kdyby nemohli projít na druhou stranu, tak aby to neničili, tak to lehce projdou. No a za druhý, zhruba nějak do budoucna jsem přemýšlel, jak udělám obranné vrstvy, tak nakonec tyhle ty průchody využiju vnitřní okruh jako takovou obhlídku. Mezi těma bránama bude příkop, zase kolem dokola. Na spodku toho příkopu budou jehlany. No a tady bude druhý perimetr, další vyhlídka, okružní taková jízda. No a zbytek kolem dokola širší chodník. Zdi asi dělat nebudu, nechám to takhle. Tady už to mám hezky upravený, aby když se rozhodnou zombíci útočit, aby to neničili a měli tak snadnou cestu k těm propadlištím. No, taky si můžete všimnout, jak jsem tady vytěžil už pár stromů. Jestli si vzpomínáte když jsem se sem stěhoval, myslím, že asi 8. nebo 9. díl, tak jich tady bylo požehnaně. Tak, já pozdravuju Fildu, tenhle díl je speciálně pro něho, poptával se, tak místo fotek nebo screenshotů posílám tohle krátké video. Posílám pozdravy do Svitav a hezký, šťastný nový rok. A jestli někde paříte, tak si užijte večer, nebo spíš už ráno je. Já marodím už zhruba 10. den. Vypadá to, že na Silvestra budu marodit asi dál. Chřipky řáděj. Podcenil jsem venkovní teploty. Tady to taky tak funguje. Pozor na to, jakmile začne být zima, rychle se oblečte, nebo když budete cestovat v poušti v kožených hadrech s kapucí, tak to taky nedopadne dobře. No, těším se, až to dostavím samozřejmě, abych už si konečně mohl užívat hru a trošku ji prožívat. Aby to bylo takový veselější, nebo spíš, abyste si to užili i vy. Tak já vás zdravím, všichni mějte se a naschle příště. Díky, čau.